Česínko, jsi sluníčko, viď? Ty co, Jessi, ty jsi hodná holka? Ty jsi hodná holka. Ty jsi hodný pejsánek. Česínko. Půjdeš se podívat zrádkům, nebo nepůjdeš? Tam jsou zrádka. Tady je Jessinka. Jessiko, ty jsi moc hodná. To víš, a Jessičko, pojď ke mně. Jessiko, ke mně. Jessiko, ke mně. Jessi, ke mně, pojď ke mně. No honem ke mně. Pojď ke mně, hodná. No vidíš, jak jsi hodná. No vidíš, jak ty jsi hodná. No ty jsi hodná, no jo. No ty jsi taková hodná. To víš, že ano, kde pak ty, Jessinko? Jsi tady, víš, je to tak, ano. Ano, jsi hodná. To víš, že jsi hodná. Koukej na mě nahoru, jsem tady. Ahoj, zlato. Ty jsi hodná, ahoj, zlato. Ty jsi hodná, ahoj, zlato. Že tě chytnu. Honem utíkej. Že tě chytnu, honem utoč. Že tě chytnu. Utíkej. Honem utíkej. Že tě chytnu. Utíkej, honem utíkej někam. Utíkej. Utíkej. Česínka, no nehrabej tam nic. Jessiko, no pojď ke mně. Hodná, to víš, že jsi hodná. Ty jsi hodná. A že tě chytnu. Volno bys jdeš. Že tě chytnu. Utíkej, honem uteč. Hodná. A honem utíkej. A že tě chytnu. Utíkej. Honem utíkej. No, tak jsi šikulka, viď? Jessi, pojď ke mně. Hodná, ty jsi hodná. To víš, že jsi hodná, jo. Že jsi hodňanka, viď? Tak, a teď tak hodná, hodná, poslušná holka. Hodná. Tak, a teď vstaň. Vstaň, Jessinko, vstaň. Hodná, vstaň, hodná, poslušná. Tak, dobře, tak můžeš už si. Tak, stačí už, necháme už toho. Dobře, necháme to. Jessi, koukniš na mě. Jessinko, koukni se na mě, závěrečně. Tak, kouk na mě. Jessi, hodná. Koukni se na mě, kukuč. Krásně, no vidíš to?